určitě jste už někdy slyšeli. Chodil jako tělo bez duše, protože měl úplně vybitý baterky. A nebo naopak, jel k moři si dobít baterky. A nebo taky, už to zase nefunguje, to je krám na baterky, tohleto. Tak vidíte, nejenže jsou baterie všude okolo nás, skoro v každém přístroji, ale dostali se potvory jedny i do lidové mluvy. Takže, jelikož energie máme všichni prozatím dost, tak se do tohoto dílu o bateriích můžeme veselé pustit. Současný svět je plně elektrifikován a mnohé z přístrojů jako mobilní telefon, notebook, MP3 přehrávač, ale i automobil nebo letadlo si berou svoji energii z baterie neboli z galvanického článku. Bez elektrického proudu bychom si tak říkajíc ani nevrzli. A kdo je bez elektrické energie, jako by ani nebyl. Ale dříve, než se ponoříme do elektrolitu a ukážeme si, co se v baterii odehrává, ohlédneme se do historie baterie. To se rýmuje, to je dobrý. Koncem 18. století italský lékař Luigi Galvani zkoumal elektrické jevy při pohybu svalů. Na cestí ho svedl jeho vlastní pokus, když přiložením dvou elektrod z odlišných materiálů, zinku a mědi, dokázal pohnout nohou žáby. Ta žabí noha byla ale mrtvá. A navíc, na konci neměla ani tu žábu. Holt, vědecko-technický pokrok, není žádná procházka růžovým sadem. Galvány se tedy díky svému pokusu domníval, že objevil nový druh energie, takzvanou živočišnou energii. Podle Galvanyho se tato elektřina rozvádí v těle pomocí nervů, přičemž kladný pól je v nervech a záporný pól ve svalech. S tím ale nesouhlasil další Ital, fyzik Alessandro Volta. Hele, ty mučiteli obojživelníků, obořil se na Galvanyho. Zapomeň na živočišnou energii. To, že ti žabí stehínko zatančilo kankán, Nebylo díky živočišné energii, ale díky rozdílnosti materiálů, ze kterých byly vyrobeny tyhle dvě elektrody, kterými asi do něj píchal. Děl Volta, tedy asi tak nějak přibližně. Záznam není dochován. Ale každopádně měl pravdu. Zkoumal, zkoušel a následně sestrojil první galvanický článek neboli Voltův článek. Jednotlivé články pak sériově zapojil a sestrojil první několika voltovou baterii, takzvaný voltův sloup. Galvanický článek funguje na principu přeměny chemické energie na energii elektrickou. Jednoduše, máme dvě elektrody z rozdílných materiálů, ze zinku a mědi. Po ponoření těchto elektrod do elektrolitu v našem případě do kyseliny sírové H2SO4, mezi nimi v důsledku rozdílnosti materiálů vzniká napětí. Elektrodě ponořené do elektrolitu říkáme poločlánek. A elektrolit je vodič, v němž průchod elektrického proudu umožňují pohybující se nabité částice jonty. Oproti tomu v kovech je proud tvořen pouze pohybem elektronů. Zinková elektroda, teď už anoda, reaguje při uzavřeném okruhu s kyselinou sírovou tak, že se zinek oxiduje. Na katodě se zároveň vylučuje vodík. Zinek se rozpouští a uvolněné elektrony jsou vedeny přiloženým kovovým vodičem proti elektrodě. to jest k měděné katodě. No a cestou tímto vnějším obvodem vykonají elektrony elektrickou práci, například rozsvítí žárovku, blik. Elektrolit může být látka v kapalném, pevném, ale i plynném stavu. Navíc například kapalný roztok nemusí tvořit vždy stejná látka pro obě elektrody, jako v našem předchozím případě kyselina sírová. Ale lze pro každou z elektrod použít rozdílný elektrolit. V takovém případě jsou pak oba poločlánky propojeny solným můstkem nebo porézní deskou, které umožňují vodivé spojení nicméně brání promíchání obou roztoků. Baterie rozdělujeme na primární články a sekundární články. Příkladem primárního článku je Leklanšův článek. Používá se například ve velkých monočláncích, tuškových nebo mikrotuškových bateriích. Říká se mu také suchý článek protože elektrolit není tvořen tekutinou, ale pastou. Anodu tvoří zinkový kalíšek, který je zároveň vnějším obalem článku. Katodu tvoří práškový oxid manganičitý MNO2, který je pro lepší vodivost smíchán s práškovým uhlíkem. Do této směsi je vložena uhlíková tyčinka umístěná v ose článku. Elektrolit tvoří vodný rostok chloridu amoného NH4Cl. Elektrolit se v článku nenachází volně kapalný, ale je nasáknut do kladné elektrody, práškové směsi uhlíku a oxidu manganičitého. Odtud pochází staré označení suchý článek, takže to neznamená, že by ten článek byl nějak nevtipný. Mezi kladnou elektrodou práškem a zinkovým obalem se nachází separátor ze savého papíru kvůli zabránění přímému kontaktu mezi elektrodami a přitom umožňuje průchod elektrolitu mezi elektrodami. Výhodou takového článku je nízká cena a snadná přenosnost. Primární článek je dále například i článek stříbrozinkový. Ten najdeme například v ploché baterii v hodinkách. Zinko-vzdušný článek, ten je například na slouchátkách, a litiový článek, ten najdeme zase třeba v nabíjecí baterii. K sekundárním článkům řadíme dobíjecí baterie, akumulátory. Příkladem jsou autobaterie, olověné akumulátory, které jsou vývojově nejstarší. Tyto baterie lze po vybití zpětnou chemickou reakcí za dodání elektrické energie vrátit do původního nabitého stavu. Zástupcem těch nejmladších je baterie v mobilním telefonu. Třeba takový litium-polymerový akumulátor, to je vám věcička. Elektrolit má ve formě polymeru. Rychle se nabíjí a nemá paměťový efekt. To znamená, že ho nemusíme před nabitím zcela vybít. Podmínkou bezpečného provozu akumulátoru je ale stálost elektrodových materiálů, aby se při nabíjení a vybíjení nezvětšovaly ani nezmenšovaly. To by jinak skončilo nejspíš výbuchem. No ale i čeští vědci přiložili ruku k bateriovému dílu. Tým doktora Jana Procházky vynalezl nanobaterii která slouží k uchování velkého množství energie, například ze solárních panelů, a může sloužit jako záložní zdroj v domácí síti. Budoucnost baterií je teda jasná. Lidstvo se totiž nechystá na to, že by se bez nich obešlo. A tak vědci dumají a dumají, zkoumají a zkoumají a snaží se vyvinout baterie menší a menší a s vyšším a vyšším výkonem. A zároveň baterie budoucnosti budou vyrobeny z levnějších a dostupnějších materiálů a budou se podstatně rychleji nabíjet než dnes. Tak čau a buďte pořád full power.